Dzieckie przytom mrknie te kapkuna. Jo! Super, szatko runo. Będziecie na śniegu. Nie! Na jej to programy. To bronić runo. To nie kras. Mamy. Jest biło. Stromeček ze šišky 15 korun. Dáček pod hrníček 20 korun. Věneček ze šišky 20 korun. Kolik, kámo, 400. Možná. Nedá, to byste nemusel mít termina. Je jezdí, má. No, to nesu. Jo, to já pokud je to vůbec stačit. Hele, za pět máme prstý. Co ti to chce jednou? Ona chtěl každýho pět. Hej. Vyvrtávali jsme se. Tady mám. Tady to je moje.